Nic není drahýho ani levného. To o tom, jak to vnímá ten člověk. Já když ti řeknu, že něco stojí $2000 měsíčně, jsme v Česku, tak dobře nějakých 40 000 korun měsíčně, tak to může být levný i drahý. Jo, záleží vlastně z jaký perspektivy na to ty koukáš. Já pokud vydělávám 20 000 měsíčně, tak je to pro mě dvojnásobek mýho měsíčního platu a bude to pro mě drahý. A stejně tak, když na to někdo bude koukat z toho úhlu pohledu, že si na to koupí iPhone a MacBook nějaký, zase to bude porovnat s tím a třeba mu to přijde jako drahý. Takže já vždycky, když prodávám cokoliv, tak se snažím kontrolovat tu vnímanou hodnotu té dané věci. Jak to ty jako můj klient vnímáš, jak hodnotný to je. Jo, proto se pak hraje s různýma třeba cenovýma kotvama. Jednoduchý příklad, a když jsem prodával tyhle ty balíčky, já jsem prodával právě balíček za $2000. Po nějaký době jsem to zvýšil na $3000 měsíčně a pak od jednoho mýho mentora jsem dostal radu a on mi řekl: "Hele, nech si ten balíček za $3000, ale udělej další 2 balíčky, které budou dražší." Takže já jsem udělal balíčky $3000, $5000, $10 000. S tím, že vždycky, když děláš 3 balíčky, tak ty chceš, aby ten prostřední balíček byl ten hlavní, který se snažíš prodat, tam je nejvíc hodnoty, to znamená, měl by tam být menší skok z toho jako cenově z toho prvního balíčku na druhý, ale mnohem víc hodnoty a schválně z druhého na třetí by měl být velký cenový skok. Takže už to třeba u mě byl dvojnásobek $5 až $10 000.